Nebo vypínat, není problém. Ano, máš pravdu, kladivem se nic nevyřeší. To už je dávno minulá věc. Máme na to i speciální nářadí. Kdyby si potřeboval displej otočit, není problém. Luboš, potřebujeme opravit. No Luďo, netluče! Yeah.
Dáme vyškový boží ze záboru. Já si vysávám. Pojď si to zkusit. To není jen tak. No, je to tak. Ani! Lehonka! Jo! Zkuste, zkušíte. Nemají svárně. Spálte to, spálte to. Svárně nazývat, ty to přišlo z Ameriky. Jo. Je to malinko.
oko, jenom náznak, správně, kluk není hloupej. Já jsem to viděl z dálky. Král, co to je? To bych tam šel, tam jsou... Já jsem říkal, no, já jsem si říkal, a jak by to šlo s tím tebe? To je otravuji přišel. To tady nepadlo, že to je... Nejde do celý. To je sladký. To musíš celou paletou. Kdo by se s tím hlídal celý den? Ono je to tam fakt na lety. Martinko, pomůžeš mi? Martinko, pomůžeš mi? Ona drží štětek. Jo, ty máš tamto. Ona, ona bude malovat, víš? A máš hořčici, Martinko? Dobrý, vědě, dobrý to. Míša taky. No jasný. Já. Aby byla Mia... Malinko. Hodná, jo? Hodná. Hezká. Aby byla modrá. Tak malinko teda. Za chvilku zas. Babi. Začala jsem, ty jo, dobře. No. Děkuju. Tak ti namaluju nosíče, Putinku. Jo, ručičky. Tobě není dobrý zima to, na ručičky. Nechce rukavice. Když mě záblo před chvilkou, teď už to nechce. Ale záblo, já ani radši? Ne. Já to... Teď jdem vymalovat Editu. Hele, či je tohle auto, to je strašně nablízkaný. Já bych ho nejradši pomalovala. Vás bolí noha, jenomže chodí, až vám popravej. Ježiho. Čmolí. Ne, a polí. To je pošlou. Babič má rána autový. Ale nemáš kočku? Má? To se ještě neviděl mýho Azaela. Azaelku můj milovaný, pojďte mě. Kocourku můj zlatoučkej, pojď. Kde pak máme klícku se šmoulíkama? Pak máme klícku se šmoulíčkama. Jej nám jí, šmoulíci by nám mohli zdrhnout. Jdeme jí najít, pojď. Já myslím, že má něco, má takovou paretu. Já tam do toho,
Do bečku. Ty budeš malovat, aha. No pozor, ať mi to nerozmažeš. Pozor. Uši mi namaluj, no. Potáte. A kdo začít jí bude prášit? Kresli rychle, bolí měno. Dobrý den. Víš, o to neúčinkuješ? Letos ne. Ale ty jsem ještě neviděla vaše. Ty jsou na cestě. Krásný. Jenom vozy, jak to nevidím. Jej, kresli rychle. Jej. Dneska už můžu na kočku. Jezdí. Co? Zabrzdí to! Má tam dítě, živý! Pozor, tady se bude stavět teď! Tady se bude stavět! Pozor, tady se bude stavět! Nemám rád špůly!